za půlkou Rally Demarok 24 a já musím hodnotit furt jenom pozitivně, i když už je zdrapný, ale bohouš, naprosto bez problému. Dneska ani žádný defekt. A vlastně od začátku to bylo docela zajímavý, protože bylo to hodně rozbitý na začátku řečiště. Jednou jsme tam teda nabrali pak protibřeh řečiště, kde jsme se vznesli, ano, moje byla Čeníchovka. Dostaneme, držte se, dobrý. No a potom už vlastně transfer, to je přejezd po silnici malej, no a za tím transferem byly velký duny a ty jsme si užili ze všem všudy. Metr až dva ztrát do skály, tak jsme skočili dolů a rýpli jsme si za předek, bohužel docela dost. Jsem trošku rozlámaný, máme nový setup tlumičů, takže určitě budeme ještě ladit, ale za mě naprostá spokojenost, nadali jsme zase pár minut do vedení, takže si držíme celkově první flajka, není co dodat.